Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude se strojem IE7, ti, co sledují moji facebookovou stránku, tak screeny z této bitvy již věděli a já jsem teďka neměl poslední týden vůbec čas, takže jsem se nedostal k natočení žádného videa, nicméně nyní uvidíte tuto bitvu. Bude to jedna průběhově z asi nejlepších bitev, který jsem zahrál určitě za hodně dlouhou dobu, možná jedna. Je zároveň výsledkově jedna z nejlepších bitev ever, který jsem kdy zahrál. Je to na mapě Rockfield, myslím si, že to je Rockfield. A řídím stroj IE7, desítkovou, velmi dobře opancéřovanou, velmi dobře pohyblivou Heavinu. A jsem v chatě s Adem, což je týpek od nás z klanu řídící STBčko. A já jsem se tady rozjel v podstatě sám na tu levou stranu, a to protože já fakt nerad jezdím tam doprava, tam kam by měl jezdit Heaviny. Já radši jezdím sem i s Heavinama sem doleva. A na tento balkónek, kde, jelikož toto ještě ve starém patchi, kdy optika přidávala 10% k dohledu, tak jsem si tady hnedka naspotil nějaký tanky. No tady hnedka free rána do boku IS-8. Já hnedka zajíždím, protože nechci zbytečně dostat ránu. Ta IS-7 to po mně zkusila, nicméně pancíř tohoto stroje opravdu na velmi dobré úrovni. Teďka, bohužel jsem vytradoval jednu ránu do té IS-8 za jednu ránu do mě. Asi to byla ta T30, protože mi zmizlo v celku dost HPček, takže hnedka jsem o takovou třetinu HPček lehčí. No a vidím, že nepřátelský tým nám pušuje přes naši bázi, takže okamžitě píšu back a vracím se, abych podpořil náš tým právě v těchto pozicích. Tady jsem se bohužel našel špatně, že jsem nestihl dát tu ránu do té IE7. No nestihl, nemohl, protože tento stroj má pouze 5 stupňů deprese a to mi prostě nestačilo. No a tady jsem mířil na kolečko, měl jsem nabitý golda, bohužel jeho potrolilo a zletilo mi to do země. Takže bohužel tato rána nebyla úspěšná a tady jsem se předmířil před ten kámen. Domní, že tam ta IE7 pojede dál, nicméně on tam měl výborný haldown, takže to bylo naprosto zbytečný střílet. No a tady jsem si vystřelil do wafle. Nevím, proč jsem nestřílel Hčko, nicméně APčkem pěkný high roll 480. No a nyní se teda budu teďko ještě vracet víc sem k tomu VKBčku a pomůžu mu tady s tou IS-7, která by nám ještě mohla dělat značný potíže. IS-7 tady jede, já mu mířím na tu štiku, samozřejmě střílím goldy, probijím ho, jinak tato bitva bude docela i dost šťastná, co se týče například penetrací anebo damage rollů. Druhá rána do vany, bez problému, no a to VKBčko, co by teďka mohlo udělat, je najít na tu IS-7, dát si ránu. A nechat si dát ránu a zabít ji. Nicméně, já jsem ji tady zabil, netřílel jsem do té IE7, která měla těch víc HPček, zbavil jsem se nejdříve děla ve hře, nicméně mě to stálo další dvě rány, takže teď už mám jenom 500 HPček a jsem příklad tý wafle, která má velký dělo na ránu. Tady jsem si všiml, že ta IE7 zajíždí, já jsem ho chtěl tracknout, nicméně už měl tak málo HPček, že jsem ho tím zabil, takže toto byl můj druhý kill. No a je to 2-2, tím ta bitva je celku vyrovnaná, bohužel já už nemám HPčka. Tady budu na blind zkoušet tu 2-6-3, třeba bych mu trefil prostor kolem mantletu nebo engine deck, protože stál vlastně na kopečku. Nevím, jestli se ta rána povedla nebo ne, nezjišťoval jsem si to po bitvě. No a nyní tady vidím, že toto je, že to naše STčko tady umírá, takže musím jít pomoct tou T54, dávám T54 ránu, jinak tuto bitvu jsem hodně goldil, jo, vidíte, že jsem vystřelil v podstatě kolik, 2 APčka, zbytek goldu. Tady T30 do boku věže, předtím ještě než jsem já vystřelil, tak ho někdo ťuknul, takže já jsem se ho dorazil, zajistil jsem si svůj třetí kill. No a tady jsem čekal, jestli vyjede ta T54, nevyjela, mezitím zabila tu naši 5-4. No a já se tady teďka budu malinko posouvat dopředu, opět zkusím, jestli můžu na 5-4, nemůžu. Wafle to po mně zkusila. Naštěstí minula, já jsem mu dal tady ránu, opět jsem třílel APčko, zapálil jsem ho a mě dala ránu ta 2-6-3, takže teď už jsem na ránu. Nicméně je to teď i všechno zlý je pro něco dobrý, mám teďka za play skill Adrenalin, který vidíte, že místo 10,5 sekund nabím 9,8, což je hodně na alfu 460. Ta T5-4 zabila toho mýho četaře. Takže to v jednu chvíli bylo 2v4, teďka to je 2v3, s tím, že já jsem na ránu, to VKBčko ještě má nějaký HPčka. Když jsem se tomu četaři omlouval, že jsem tu 54 nestihl předtím, ale on možná kdyby přežil, tak by ta bitva nedopadla tak, jak by dopadla pro mě dobře.
Vidím, že na záda nám najíždí IS-8 a přede mnou je Waffle. Já se otáčím na tu IS-8, protože na mě nekouká a s velmi velkým šťastným damage high rollem ho zabijím na jednu ránu, když měl 512 HPček. Takže tohle bylo fakt štěstí. Určitě mi to hodně usnadnilo život v této hře. No a ta Waffle teďka, já jsem naznačil, že jedu zpátky, když jsem zasnul. Takže jsem tu Waffle doklepl. Což byl můj 6. kill, takže teďka už mám zajištěnou půlovku a řítí se na nás ještě z 2/3 plná 2/6/3. To není určitě dobře. 2/6/3 tady najíždí, já jsem zkoušel dát ránu do gun shieldu, do gun mantletu, bohužel ten stroj má tak dobrý ten pancíř a ta IS-7 má pouze 303 mm na goldu, že jsem to neprobil a tato rána bude stejný příběh, neprobil jsem mu gun shield. Což mě přivádí na myšlenku, že teďka ještě ta 2/6/3, když si tam dáte tu blbost na vylepšení pancíře, tak bude ještě víc OP, to samý IS-7. 2/6/3 tady dosa zbytečně najolovala, aby si dala ránu do toho VKBčka, a já jsem jí dal ránu do boku. No a nyní se budu pokoušet opět penetrovat ten gunmantle, ten gunshield. Bohužel opět se mi to nepovedlo. VKBčko ho teďka probije, myslím. A já teďka budu zkoušet Hčko. Hečko do gunmantletu, to byla blbost, ten gunmantlet je vlastně celý space armor, takže to byl úplně zbytečný. No a teďka teda finální rána už mi konečně do toho gunmantletu projde. Vlastnil jsem se tím svou Rasane AI a vyhrál jsem tuto bitvu. 6043 damage, ace, válečník, high caliber, Rasane AI a zásadní přínos. S čtyřem dohromady 9003 damage a 7 Q přes 16 base expu. Já si myslím, že je docela hodně, hodně pěkná hra průběhově i výsledkově. Tak já doufám, že se vám tato bitva líbila, pokud ano, můžete ji ohodnotit lajkem toto video. Rovněž uprostřed videa máte tlačítko odebírat, aby vám nevnikly další videa z mé tvorby a kolem máte nějaká další videa, například ještě jednu velmi povedenou bitvu s IS-7, která se mi povedla, můžete to čeknout a podívat se na to. Tak jo, já jsem Ksero, ještě moc krát vám poděkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím si mějte moc a moc hezky a ahoj.